Ahoj, jmenuji se Aleš Loh, jsem z firmy Playback a rád bych vám předvedl, jak voskovat boty. Ať už jsou to naše boty Playbot, anebo jiné vaše kožené boty. Proč vlastně voskovat? Jednak vosk na botě vytváří film, který vám botu udrží stále v dobré kondici a potom navoskovaná bota je krásná. Budeme potřebovat kvalitní vosk, nejlépe náš, český, potom nanášecí kartáček, krátký a leštící kartáč. Tím potom vyleštíme botu a dáme ji finální podobu. Nejprve si sundáme z boty šněrovadlo, abychom ho nezašpinili od vosku. A rovnoměrně po celém povrchu boty naneseme vosk. S ním šetřit nemusíme, ale zase ani ne přehánět. Větší péči věnujeme spodnímu švu, aby vlhkost nepronikala dovnitř. A i ostatním švům. Nanášíme místo vedle místa, dokud všechny světlé části nám voskem nestmavnou. Tak poznáme, že máme celý povrch navoskovaný. Botu necháme po nějakou dobu v mírném teple, třeba utopení, aby vosk dostatečně nasál do kůže. Jakmile nám vosk nasaje, vezmeme si leštící kartáč a místo vedle místa rychlými pohyby botu vyleštíme. Můžete vidět, jak se kůže začne krásně lesknout. Bota nám o něco stmavne. Tu jak nám proniká vosk do hloubky a zatahují se škrábance a nerovnosti. Myslím, že ten rozdíl jde vidět na první pohled. Zkuste tomu dát 10 minut a krásně si o to odpočinete.